Takže čus, mým jménem je Krvman a já vás vítám u toho dalšího gameplay z hry Call of Duty Advanced Warfare. Na pozadí prostě máte nějaký gameplay z AVček, abyste se tak nějak zase měli na co koukat. Gameplay na pozadí, jak už jste u mě zvyklí, vůbec není důležité, důležitý je téma a to téma zní převedení všech Call of Duty do jednoho celkovýho Call of Duty ve Full HD. Znamená to třeba to, že se vezme nějaká mapa z COD 4, třeba Crash, a udělají se tam prostě lepší textury, lepší stíny a tak nějak se ta mapa prostě převede do novýho Full HD kabátku, to samý zbraně a tak dále. Prostě převedení všech Call of Duty od COD 4 do Ghostu. Je vlastně o to, že předešlý díly před COD 4 jakoby jsou fajn, jsou v pohodě, ale nemají, co se týče multiplayeru, moc co nabídnout. Jako pochopitelně zbraně tam jsou některé dobré mapy taky, ale není to zase tak tolik nic extra. Advanced Warfare do toho nebudu zapojovat z toho důvodu, že některé věci můžou být ještě změněný, některé věci tam vůbec nemusí být tak, jak jsou teď a tak dále. Takže proto je to od COD 4 po Ghosty. OK, v tady tom prvním díle si prostě řekneme zbraně. Budou to assaultky a budou to SMGčka. Z důvodu toho, že kdybych měl vyjmenovat všechny zbraně, snajperky a tak dále, tak to video je hrozně dlouhý. Takže proto tady v tom prvním díle budou jenom assaultky a SMGčka a v dalších budou třeba mapy, skorstříky a tak dále. Jen chci ještě říct, že tady ten seznam těch assaultek, jakoby první, což bude AKčko, není určený podle toho, jak jsou ty zbraně dobrý, jenom podle toho, jak jim to prostě napadlo. Takže to, že nějaká zbraně je na prvním místě, neznamená, že automaticky lepší než ta zbraně na osmém místě, jen tak chci zdůraznit na začátek. OK, takže na prvním místě je AK-47 z COD 4. To je snad nejlepší AKčko z celé série Call of Duty. AK-47 z COD 4 je prostě nejlepší zbraň snad možná ze všech Call of Duty. Na druhém místě je ACR-ko z MW3. Nemusím snad přesledovat, nejvíc OP zbraň z celé té hry pomalu. Na třetím místě je Galil z Black Ops 1, podle mě hodně dobrá zbraň, i když by asi někdo spíš řekl FAMAS, ale pro mě je to určitě Galil. Na čtvrtém místě je Honey Badger, nejvíc OP zbraň z celé Call of Duty Ghost. Na pátém místě je 4-burstovka M8A1 z Black Ops 2. I když některý z vás Black Ops 2 moc rádi nemají, tak tato zbraň, nebo ty zbraně, které tam jsou, jsou opravdu vážně dobrý. Na šestém místě je opět FAL a opět z Black Ops 2. Proč jsem tam dal 4-burstovku a semiautomatik? Z toho důvodu, že prostě v každém kotku máte burstovky a semiautomatik a saltky. Takže z toho důvodu, aby to tak nějak nechybělo i tady v tom našem jedinečném kotku, tak jsem tam dal i FAL. Na sedmém místě je Skarháčko opět z Black Ops 2. Snad nemusím představovat, asi druhá nejvíc OP asaltka v celé té hře. Na osmém místě je M4A1 z MW2. Nevím proč, ale tahle ta M4 se mi prostě líbí z MW2 víc než ze všech ostatních Call of Duty. Takže jdeme na SMGčka. SMGček bude stejně 8 jako u asaltek. Na prvním místě je UMP-45 z MW2, nejvíc OP UMPčko z všech Call of Duty, to za prvý. Za druhý, nejvíc OP SMGčko z MW2, takže proto jakoby na prvním místě, neříkám, že je nejlepší nebo nejsilnější, ale na prvním místě je prostě UMP-45. Na druhém místě je MSMCčko z Black Ops 2, opět nejvíc OP SMGčko z Black Ops 2. Nemusím znát k tomu říkat nic víc. Na třetím místě je MP7 z Modern Warfare 3, pro někoho asi nejlepší SMGčko vůbec, ale to je jedno. Na čtvrtém místě je AK-47 U z COD 4. Docela mě mrzí, že v Modern Warfare 3, Modern Warfare 2 prostě nebylo AK-47 U. Tato zkrácená verze AKčka je opravdu super, bohužel jsme ji našli jenom v Black Ops 1, ale tam už není zas tak super, jako právě v COD 4. Na pátém místě je Vector CRB z Black Ops 2, jedna z nejpřesnějších SMGček, co tam vůbec je. Na šestém místě je Chicom z Black Ops 2. I když někdo z vás si řekne, že Chicom je naprostá kravina, že to je blbost a že to je prostě blbá zbraň, na to, že to je trojburstovka a SMGčko, tak je to vážně skvělá zbraň. Na sedmém místě je P90 z MV3, zbraň, která má snad největší fire rate z celé hry, pokud teda aspoň já vím. A na posledním a osmém místě je MP5 z Modern Warfare 3. Tady jsem fakt už nevěděl, jakou zbraň tam dát, abych tam vydal už zase něco z Black Ops 2, takže tam nakonec skončila MP5 z Modern Warfare 3. Takže to je asi tak všechno z tohle videa. Já doufám, že se vám tady to video a hlavně nápad na tady tu sérii líbí. Pokud ano, tak mi to nezapomeňte dát do komentářů a vlastně já už nemůžu říkat, ať dáte like, takže pokud se vám to líbí, tak zanechte takový to zelený. Nebo modrý, nebo já nevím, jaký teď na YouTube. Prostě víte, co myslím. A
pokud chcete pomoct mě a mému kanálu, no mě a našemu kanálu, tak můžete sdílet tady to video. A to je tak všechno. Já se s vámi loučím, mějte krásný den a zatím čus.